A všichni vítáme nového videa a v dnešním videu to bude trošičku jiný, nebudeme RP, nebudeme hrát a nic podobného. Abyste věděli, proč já vlastně tohle dělám, nebo proč já pro vás točím tohleto informativní video, tak jeden z těch vlastně hlavních důvodů je to, že je sice hezký, nebo mě to minimálně zářeje, že mi píšete na Instagram, jestli je všechno v pohodě, jestli se něco nestalo, jestli plánuju, nebo jestli plánuju ještě točit, nebo ne, nebo jestli jsem skončil a tak dále. Je hezký, že tohle to píšete, jsem za to rád a rád to vidím. Na druhou stranu, když je první 20 zpráv o tady tom, tak je to fajn, ale když už je to jakoby fakt třeba 90 a plus zpráv víc, tak už mě to trošičku štvá. A tohle to neberte vůbec špatně, jo? Jak říkám, je to prostě, já si musím počítat a musím to respektovat, o tom žádná. Ale zprávy typu, dělej zapni stream, nebo hej, nudím se zapni stream, a a atd, mi přijdou jako z těch, ze strany těch určitých lidí, neříkám, že to jste všichni, to určitě ne, v žádném případě, ale nějaký lidi takový se najdou. A tohle to už mě jakoby vadí a s mě to i vysírá. A furt to berte tak, že já nejsem žádný youtuber, já nejsem žádný streamer. Já jsem prostě 16 letý kluk, který občas zapne stream, který ho to baví, který ho popoháníte vy jako komunita a dělám to, protože mě to baví. Jo, není to moje práce, já jsem prostě student a neberu to jako svůj primární job. Není to žádná moje povinnost, jako by to zapínat každý den a každý den, aby vycházely videa nebo něco takového. To zase by chtěl, aby nějaký určitý lidi z té komunity, který tohle to právě píšou, aby si to uvědomili. Jo, chápu, že nějaký ty zprávy můžou být sranda, o tom žádná, ale na druhou stranu nějaký už vyvrcholují ty toxicity a vadí mi, že to berou jako moji práci, když to moje práce není. Jo, mě tohle to neživí. Neživí mě Twitch ani YouTube. Jo, That's all prostě. Jenom chci, aby si to prostě nějaký lidi uvědomili. Proto tohle to vlastně celý točím. Abyste viděli z mý stránky, že prostě jsem se na to necítil. Každý má prostě nějaký období, když se necítí na to točit, streamovat, vydávat na TikToky, na Instagramu nějak extra komunikovat. Má to každý prostě a já to mám tady prostě těch 14 dní. A jenom jediný co, tak jsem rád, že to jako plno z vás respektuje, ale těch pár prostě ne a je to škoda a chci jenom, abyste věděli to, že to není prostě moje primární práce. Jo? Pro info. Je to už 14 dnů, minimálně, co jsem nevydal žádný video. Ani nezapl stream, ani nic podobného. Jo, ani nic podobného, myslím TikTok, YouTube, Twitch, Instagram. Totálně jsem se odpojil od všech sociálních sítí. A bylo to z mých osobních důvodů, nebylo to, že bych se něco naštval, nebo že by mě to přestalo bavit, to určitě ne. Je to jenom z toho důvodu, že jsem nemohlo, nebo jsem nebo jsem prostě nedokázal točit nebo jakkoliv vystupovat na internetu. Každopádně, já už se osobně cítím líp myslím si, že během příštího, popřípadě tohoto tohle toho týdne, nevím kde to vyjde, tak bychom se k tomu mohli vrátit, ovšem zase je otázka, že pokud se chci vrátit RPčku, tak jestli chci být na pohodářích nebo na Unity, je to furt jako pade na pade, pač na pohodářích mám nějaký jakoby dobrý i špatný věci a na Unity to samý. Takže ohledně RPčka nevím jak se rozhodnout, co se týče jiných her, mám jako nějaký nápady, který já bych chtěl rozvíjet, co se týče na YouTube a na Twitchi. Omlouvám se, že jsem s váma nekomunikoval ani na Instagramu, každopádně, jak říkám, já jsem se o od to odpojil a nechtěl jsem nic dělat, páč, uh, já se snažím vystupovat uh, jako s pozitivní energií a snažím se nějak být vtipný a něco takového a necítil jsem se na to, abych předával tuhle tu Zní to hrozně, ale tady tu pozitivní energii, abych předával dál. Necítil jsem se na to a věděl jsem, že to prostě nedoval. Gážu. Takže tak, decol, tohle to je jenom takový informační video pro to, abyste věděli, že žiju, nic se mi nestalo, stále jsem tady a stále jsem neskončil oficiálně, jen přeci máme za svou rok streamování, bohužel jsme to ani neoslavili, každopádně blíží se nám prázdní, což znamená, že se nám blíží i sabaton. Takže jo, určitě budeme mít zase sabaton v nějakém týdnu. Zase si myslím, že více týden určitě nezvládnu, takže budu rád, když zvládnu zase čtyři dny, a, ale teď už jsem zkušenější, teď už bych toho třeba vydržel víc, takže si myslím, že bych vydržel třeba ten týden, jako věřím se na to, ale nevím, každopádně. To je pro vás teda nějaký info, který jsem vám chtěl přidat Další info můžete vidět na mém Instagramu, který je v popisku videa. Tak jo, děkuji za zlímutí tohoto kraťoučkého videa, kde věřím, že jsem vám dal alespoň nějaký jednoduchý info a kde věřím, že jste to pochopili, každopádně jo, jediný co pro vás asi může být objasnění, takže e, jsem neskončil ani neplánuju skončit a že se k tomu s největší pravděpodobností vrátím hned, jakoby hned co vyjde třeba tohle video, nevím, třeba zítra už vyjde video, nevím, fakt nevím. Ohledně toho, co se dělo, tak vás informovat nechci, ani nebudu, neberte to nějak osobně nebo něco, ale jim přeci nemůžu tát na internet úplně všechno. Nějaký lidi ode mě to ví, jsou seznámení s tím, že to nebudu tát na internet, takže nedozvíte se to, není to žádná provokace ani nic podobného, jen to nechci prostě šířit dál, což si myslím, že pokud mě rádi sledujete, tak byste to mohli pochopit. OK, tak jo, tak děkuju moc, tedy za zlímití tohoto videa ještě jednou, přeju vám krásný zbytek dne a docela do se už těším na stream, až vás tam uvidím a až se něco zahrajeme a pokecáme. Těším se na to. Tak ještě jednou, mějte se krásně a čauko.